Ahoj, vítáme vás storkou u dalšího dílu Instagram podcastu a sice u jeho podtitulu za Katrem. V této sérii se věnujeme nevyřešeným případům, ať už neobjasněným úmrtím, podezřelým zmizením a nebo vraždám. V dnešní epizodu věnujeme dalšímu kriminalistickému pomíčku z roku 2006 a sice zmizení 70-leté seniorky Marie Šmídové z Kamenice nad Lipou. Jak si Péťo řekla, jedná se o 70-letou seniorku, která žila nedaleko Pelhřimova. Podle tehdejšího popisu měla žena velmi drobnou postavu, měřila kolem 160 cm, měla rovné prošedivělé vlasy s pišinkou uprostřed. Oči měla šedomodré a trpěla šedým zákalem. Na pravém spánku měla velmi viditelnou jezvu, jelikož krátkou dobu před svým zmizením podstoupila operaci hlavy. Sousedě Marie popisovaly jako normální klasickou seniorku, která je milá, nenápadná, velmi tichá. Byla ale zase docela aktivní, vyjídali vlastně kolem domu, chodí na procházky a podobně. Byla soběstačná a neměla žádný větší zdravotní problém či handicap, takže se vyloučilo, že by prostě trpěla třeba nějakou mentální retardací, že by hmm. se někde jako zapomněla. Jasně. Naposledy byla Marie Šmídová viděna 13. listopadu roku 2006 a to zhruba kolem 10. hodiny dopoledne, když byla vlastně na zahradě jejího domu. To byl takový, jako, to pokud vidíme na fotce, takový jako menší, menší domek mm. a vlastně ta jeho zahrada sousedila jako s dalšími zahradami, takže vlastně ty, ty jako jí tam zahlédly. zahlédli. Zpráva o jejím zmizení té této nenápadné stařinky, tak vlastně celou tu vesnici, která měla jenom jako pár stovek obyvatel šokovala a nikdo nechápal, co se s paní Marí prostě mohlo stát. Policie v místě jeho bydliště provedla několik rozsáhlých pátracích akcí. Použita byla i termovize, ale prostě všechna ta pátrání byla bez výsledku. Zmizlou Marie hledali také v nejbližších nemocnicích, protože, jak už se tady jako zmínila, tak Marie byla po operaci té hlavy mm. a policie vlastně přemýšlela i nad tím, jestli ten její zdravotní stav, prostě tam nemohla nastat jako nějaká komplikace a nevím, nemohla prostě třeba někde jako upadnout a někdo ji prostě našel nebo tam prostě přijela záchranka a převezla ji do nějaké nemocnice. Ale ani tam nebyla tedy Marie nalezena. Zpráva o jejím zmizení spolu s její fotkou se vlastně dostala do médií, která tehdy několik měsíců nebo let vlastně vyzývala veřejnost, že pokud kdokoliv o zmizení Marie bude cokoliv vědět, tak ať se ozve policii, ale to tedy bylo také bez výsledku. Nebo neozval se nikdo s žádnými jako informacemi, které by tu policie navedly k tomu, co se s ní stalo nebo kde by, kde by mohla být. Později se do pátrání zapojili i potápěči, psovodi, i hasiči, ale prostě všechno bylo bez výsledku a ta policie prostě neměla nic v ruce. To je hrozný. Já si nedokážu představit, že by třeba moje babička nebo prostě se jednoho dne jako z... ztratila, nikdo hmm. by nevěděl, kde je. Nebyla by po ní vůbec žádná stopa. Nic. Jak kdyby se po ní prostě slehla zem přímo na té zahradě, hmm. kdy vlastně, co jsem pochopila, taky ty psovodi nic nenašlo, nenašli, prostě, stupku, vstupku, nic. což je prostě ultra mega divný. Hmm. Verzí, co se mohlo paní Marie stát, je údajně několik. Existovala například verze, že seniorka odjela natrvalo k příbuzným, ale ta nebyla potvrzena. No, Takže to by, se, to se ztratí, nevím, maminka, babička, prababička. Ohlásíš to zmizení nebo to a oni pak přijedou policajti a nepřestěhovala se sem. Ne, tak podle mě to spíš bylo myšleno tak, jako jestli, já nevím, měla mělo prostě přesně jako vzdálenější jako rodinu nevím, prostě někde taky se neodjela, neodjela, jako za nimi, ale mě zase moc nedává jako smysl, že podle mě jako starší lidé v nějakých jako 70 letech, mm. tak jsi podle mě jako ráda, že máš jako nějaký svůj klid, nějaký svoje zázemí, předpokládám, že v tom domě žila jako několik let, několik desítek let a nemyslím si, že jako jen tak bez věcí, protože všechny jako věci prostě byly u ní, u ní v tom domě, jakože neměla nic prostě pobaleného, nebylo to žádné jako holobit, takže by jako najednou řekla, a ah, prostě stěhuju se. Mm. To mi prostě moc nejde jako do hlavy, no. Další z teorií byla ta, že seniorka byla zavražděna. To ale moc nechápali sousedé, protože podle nich byla stařenka velmi tichá, nenápadná, takže si nikdo neuměl vysvětlit, proč a z jakého důvodu by Marie chtěl někdo zabít. Nějakým extra majetkem, který by měl uh, nějakou hodnotu a přilákal tak pozornost nějakého zlodě, tak uh, tam taky jako úplně nebyla. Hmm. Takže tady máme stařenku, co žije sama někde prostě v nějaký uh, v nějakém domačku malý prostě, ve prostě No jasně, na konci světa. A ztratí se a nikdo nic neví. Policie neměla v ruce zhola takže případ posuzovala jako podezření na zločin zbavení osobní svobody. Což předpokládám, že je prostě jako únos. Hmm. Ale proč? proč? by to někdo jako, jako dělal? Věc, no? jsi, jsi, pachatel, jsi pachatel a první, co ti napadne, řekneš si, tyhle tam bydlí nějaká 70-letá stařenka, nemá nic, tak já ji unesu. To je ono. No, no, tak. Jako, nevím, no, taky, nerozumím tomu. Taky a mi to nedává. Akorát teda jsem moc nepochopila to, že sousedé nechápali, že stařinka byla milá, tichá. Jako farář byl taky milý a tichý, mm. o kterém jsme se bavili. No, jasně. Spíš no. budeme bavit, pardon, budeme bavit. Tak víš, že nemusí tam být úplně důvod? Nemusí, no. Vlastně pátrací akce policie v průběhu několika měsíců a následně i let několikrát zopakovala, ale vždycky to tedy bylo bez úspěchu. Případu by se nadále, nebo tedy podle posledních informací, které jsou jako nějaké zhruba čtyři roky jako staré z jednoho článku, tak by se případu stále měli věnovat kriminalisté a tak i policisté z obvodního oddělení v Kamínce nad Lipou. Podle mě zajímavé nebo důležité zmínit i to, že ty policisté mají k dispozici DNA té zmizelé Marie, takže když se vlastně v rámci Evropské unie najde nějaké mrtvé tělo, u kterého není známa totožnost, tak se právě může porovnat tady s těmi vzorky té zmizelé Marie z kamence nad Lipou, mm -hmm. což si myslím, že je dobře. Nicméně za tu dobu se s žádným jako takovým nalezeným tělem ty, ty vzorky prostě neschodovaly. Jak už jsme s Tarkou zmiňovali, tak ta událost, tedy to zmizení Marie, tehdy otřáslo celou vesnicí a špatný z toho byl i tehdejší starosta Ivan Paur. Ten vlastně znal i Marinu rodinu a o to víc vlastně celá ta situace pro něj byla jako velmi osobní. A když se v listopadu 2006 rozjíždělo to pátrání, které tedy trvalo několik prostě měsíců i let, tak on se aktivně snažil jako zúčastňovat těch pátracích akcí a prostě pomoct nějak té policii, aby se ta ruka prostě nalezla. Nebo aby se aspoň zjistilo, co se s ní tedy stalo. No. Já myslím, že to asi muselo být osobní pro každýho. Vem si, kolik asi obyvatel může mít nějaká kamenice nad Lipou. Ne, že bych, že bych podceňovala obec. Ale myslím si, že tam se asi museli jako všichni tak nějak znát. No, A pro všechny ne. to muselo být hrozně velký šok. Jako zmizí paní, nikdo neví, kde je, ty tam prostě máš psu vody, že jo. Muselo to být pro všechny jako hrozný. Nicméně ani po 16 letech není jasné, co se paní Marie stalo. Podle sousedů se mělo údajně najít v minulosti i mobilní telefon pohřašované ženy, ale ani ten polici s, s vyřešením případu nepomohl. Poměrně zajímavý je i osud v domu, ve kterém stařenka sama bydlela. Když pátrání po Marie trvalo již několik měsíců, poté i let, přesně nevíme, tak rodina velký dům prodala. Koupili si ho údajně nějací mladší lidé, kteří, kteří chtěli ten starší barák trochu předělat. Jenže po nějaké době zjistili, kdo a s jakým osudem v domě dřív žil. A přestali se rekonstrukcí, zeleno na ramena a v domě se už nikdy neukázali. A v současné době by měl být dům stále neobydlený. Já nevím, žila by si v takovém domě? Uh, no, tak asi upřímně, kdybych, já nevím, můžu dělat třeba jako nějakou penej, tak asi by mi nezbylo nic jako jiného, no, ale jako asi by mě to úplně netěšilo, ta představa teda. Hmm. Jakože kdybych měla jít třeba, nevím, jako do nějakého nájmu, kdybych jako věděla, že se něco takového jako stalo, nebo že tam jako někdo záhadně jako se a nic se po něm jako nenašlo, nezjistilo, tak by mě to jako úplně neuklidňovalo. No. Hmm. A si... to je to zvláštní. No. Myslím si, že prostě i ty, i ty paráky, kde prostě stanou opravdu hrozný vraždy nebo něco, tak i tak tam prostě někdo pak žije a je to takový... Já ja, tak asi to nemůžu úplně jako nějak jako vztáhnout jako na všechny, že jo, takový případy, ale samozřejmě že jsou prostě i jako baraky, kdy k nějakým takovýmhle uh, věcem došlo, ale jsou lidi, kterým to jako asi nevadí, no. Hmm. Mě by to teda vadilo. Ne taky. A je mi líto, že vlastně ta 70-letá paní, vlastně, že se s ní jako nikdo nemůže ani jako rozloučit, nebo protože prostě nevědí, co se stalo, kdyby se aspoň po těch letech našlo nějaký tělo, u kterého by se mohlo říct, to by mohla být ona, ale jak jsi hmm. říkala, tam bylo to DNA, který se vlastně porovnává s těma, s zemřelým. A to tam nebylo, takže... Mě to, no, je to přijde jako hrozně, hrozně zvláštní, no. Že prostě neměli, nebo nemají ty policisté jako nic a jako můžeš... A že člověk, člověk prostě člověk může takhle zmizet z povrchu zemského. Hmm. Hmm. Blbý.